Lehni si na břicho, pokrč nohu v koleni a dej si patu k hýždím. Dej si pozor, abys během cviku nezvedal pánev a neprohýbal se v zádech. V pozici vydrž alespoň 30 sekund. Cvik je možné cvičit i ve stoje. Opět musíš dávat pozor, aby ses neprohnul v zádech. Cílem cvičení je protažení přední strany stehna.